máme záběr, podívejte se na to. Ups, ups. Udička v posledním tahu. Kámoši, sledujte to. Sledujte to. Dobrý den, já vás všechny zdravím u dnešního novýho rybářského videa. Kdo si pamatuje můj kanál z dávných čas, když si dávno jsme chytali na takový mikrofruty, který už ale úplně dosloužili svýho času, tak tady mám úplně nový, ty nejmenší pruty, co se snad dají sehnat, tyhle ty 30 cm dírkový proutky. A myslím, že si s nima dneska užijeme hromadu zábavy. Vy se samozřejmě pohodlně usaďte, protože dneska to fakt bude jízda. Tyhle ty proutky dneska uvidíte v akci, jestli pak se na to dá něco zdolat. To mi můžete napsat do komentáře, jestli už jste to někdy zkoušeli schválně, jestli třeba i pod ledem jste na to někdo vytáhl, jestli teda docela by mě to zajímalo. No, jak jste mohli vidět, tak tady to prostě funguje úplně skvěle. No, zase šup tu montáž do dipu, ono to zateče i do té hadičky. A úplně ideální věc prostě. Toto super aktiv, aktiv a tenhle ten dip, to je vždycky bomba. Tak, jdeme to tam zase dát. Tak, pojďme to nahodit. Budeme se muset protáhnout tady tou trávou až k tamhle na kraj. Vidíte se, něco tady v té trávě se schovává. Je tady trošku dost vody, musím uznat. Jsou tam mi stačí broďáky. Ale podle mě vydržím, jdu v pohodě, přejdu, tak, no, vidíte se, takhle tam hodím ty tigry, tak jen tady už musím dávat bacha, protože kdybych šel kousek dál, tak, uložíme a máme nastraženo a teďka to bude, přátelé, bomba. Tak samozřejmostí je, musíme nachystat pípák. Tak k pípáku tady mám takovýhle pojistky. Tak. Ono je to tady všude zatopený, tak musíme trošku dát bacha. Dám takhle na prut. Kdyby náhodou ryba se brala, tak aby jsme mohli reagovat. Tak. Výborně. No. Čiky. Jen to takhle nachystám. Dám tam. A dám asi sem tu bubinu, tak. Výtečný. Tak jen to trošku napnu. To si musím přitáhnout, já jsem tam dal pletenku pro maximální kontakt. Tak. Tak, dobrý to bude. Druhý prut si dám hnedka tadyhle za to. Tak. Výborně. Teď si to tady budu muset trošku upravit. Tady je hromada bordelu. Ale. Tak. A bude to dobrý. Tak přátelé moji, máme to nastražený. Tak teď už nebudeme čekat, jestli přijde nějaký kontakt. Je dost teplo. Mohli by sem nahoru vyrazit, aby jsme si mohli užít nějakou srandu s tady těma malýma prutama. Přivázaný jsou, takže hádám, nebude nějaký problém. Já se půjdu tady dozaruskovat do trávy, abych zbytečně neplašil. Takže oni často chodí takhle tou trávou, tam zase dolů potom zajedou, tam tou dírou. A pak máme ten první prut. A druhý máme klasicky dolů, takže při prvním drnčení běžím k prutu. Thank you.
Máme závěr, podívejte se na to. Ups, je tam. Musíme to odeprout. Letěl nám samozřejmě do stromu. Ups. No. Tamhle vzadu, tamhle. Vidíte ho? Je tam. S čím se nedá vůbec tam jet. To snad ne. Jde se. Protože i na druhém prutě něco asi je. Vězděte se, je to kapr, vždy sám bohu. Podívejte se, je to kapr. Podívejte se, ale nějaký divoký, vůbec se nebrání. Aha, tady je. Podívejte se na to. Rychle, pojďme ho podebrat. Pojď sem. Podívejte se na ten prudík. Fakt, že to nejde, i na takovýhle prud. Bomba. Ups, zalez tam. Tak, druhá udíce, co? Podívejte se, tam něco taky je. Něco tam je, určitě. Tak to. Nevím, jestli tam budu muset jít, asi se mi to zamotalo někde. A ještě nemám nasazený broďáky, se přiznám. A taky to tak vypadá. Aha, jsme tam zamotaný, tam budeme muset dojít, povolím. Ještě. Nasadím si broďáky a jdem se podívat, co nám to vzalo. Nejlepší byla ta jízda, jak se ten naviják úplně točil pod vodou. Tady to pro jistotu povolím, já ho rouka pro začal bláznit. Jdeme vysvobodit tady toto. Tak to. Myslíte, že tam bude. Ne, co tam je, podle mě. Asi žádný dělo to nebude. Aha, tady se to zamotalo. Dějte se, je tam ještě? Je tam něco? Hej, to je tam něco, podle mě. Je tam nějaká ryba, určitě. Hlejte, koukejte, kapr. Hlejte se, je tam kapr. Vidíte ho? Hlejte, kapr. Chytili jsme kapra. Podívejte se na to, druhej. Máme double na mini pruty. Ale proč nebojují? Podívejte se. Jsou jak... Prostě jim to úplně jedno. Dějte se, normálně ho vedete. A on skoro nebojuje. Sranda však. 20 minut to tam bylo. A najednou záběr. Ježišmarja, druhej se už asi zlobí. Pojď, kámo. Dějte se, najednou se probudil. Dáme ho do podvěráku. Podívejte se, jak skáče jako pstruh. Šupky. A máme dva. A máme double na mikropruty. Tak to je masakr. To je bomba. Podívejte se na to. Na takový mikroudičky. Na takovýhle dva krasavci. Jeden jde ven. Tak to. No. A druhý kapr, krásně chycený dole v tlamě. Tak, už je to venku. I ten. Tak, toho dáme takhle ven pěkně. No. Je trošku větší, protože je to taková je ta jedna sortička, ale to vůbec nevadí. Dívejte se na to. Krasavec, tenhle ten jako je hubenej, ale viděli jste vůbec ani žádný záběr, prostě mu to bylo jedno. Tak kamarádi moji, pojďme tyhle krasavce pomalu pustit. Dívejte se, jaký jsou krásný tmavý. Takovýhle dlouhánek, tak čau. Čau. No a tohle pustíme taky. Vidíte, že i na ty mikrofruty se to dá nachytat. Tohle takový 3,5 kg měl, byl trošku lepší. Ten menší byl samozřejmě malej, asi 2 kg. Ale na tyhle ty údičky, to je docela psina, teď je musím najít hlavně, ale jsou někde potopený. Aha, držte. Už to vidím. Se mi to samozřejmě zacuchalo do podložky. Ale jako vidíte, že i na takovýhle sranda proutky se dají ty ryby prostě chytit. Tak, jdem to tam znova hodit.
No, kde pak máme prut? Tady. Ježiši. A dívejte se na to. Ten dynavijáky drží všechno. Se mnou, kamarádi, dneska si ukážeme vlastně to lovné místo, kde budu chytat. Tadyhle hnedka přede mnou vám ukážu, jaká je tady vlastně hloubka a projdeme si to i tadyhle níž. Dneska chytáme na tyhle mikroudičky. Tak já ten těžký sonar tam takhle nahodím rukou. 2,7 metrů. Já to takhle opatrně protáhnu, jste viděli. Tady budeme chytat. Vidíte, ono se to tak jako svažuje dolů. Podívejte se. Tady přesně pod nohama. No, a tady už se to hodně rychle zvedá. A právě já chci položit dneska svoji to montáž. Vidíte, toto jsou všechno rostliny, které tady v té vodě můžete vidět. Já chci položit svou montáž tady dole. No, pojďme to tady taky prověřit. Tak ho tam nahodíme jenom. Tak, výborně, už jsem spojil. Tak. A dějte se, tamhle je 1,8. Podívejte se, jak to tady jde krásně dolů. Toto je moje oblíbené místečko. Tady tenhle ten spád. To, vidíte tady tu díru. To je tak krásný korítko. Jo, a tady už to jde do nějakých 3 metrů. Já obecně vždycky velice rád chytám na tomhle svahu. Tady vlastně vždycky je nejvíc záběrů. Mám to tu úplně nejradši. Tak, jste viděli, kde já vlastně chytám. A právě na tohle hledání takových míst, když přijdete někam takhle a nevíte vůbec, je tenhle ten Sonar Deeper úplně skvělá věcička. Stačí vám i ta startovačka. Nejhorší vždycky je dojít do té hloubky. Naštěstí já to tady znám, jaký to je, vím, kde jsou i kde jaký klacky. Tak. A tyhle zdarlo přesně. Tak. Tak, necháme to pěkně dopadnout. Já jen to vždycky tady musím do tohohle bordelu pěkně si uložit. Vidíte, co tam plave. S tím moc nenadělám, ale tady už je to potom dobrý. No a pak už to musím takhle víst vrškem. Ale záběry jsou tam, bomba. Dvě ryby najednou, právě to, že šli spolu. Jo, vidíte, prostě, když tam to najedou, tak na ty aktivy vždycky nachytáte. Na ten Winter Express je tady naprostá bomba. A zase přineslo krásné ryby. Další ryba. Je tam další. To vypadá trochu lepší, pojď tak rve. Ještě se nepřipravil druhý prut. Už ho zase mám v těch stromech. Podívejte se na tu mikroudičku. Docela to zvládá. Jojoj. Tam v těch stromech to bere. Tak. Zase mám broďáky u kolen. To je vždycky to nejhorší. Tamhle dole, viděli jste ho? Tamhle je kapr. Vidíte, že i na ty mini udičky se to docela dá. Vidíte se. Doufám, že nám to tam nezamotá do toho stromu. Projde. A většinou, když na tu rybu moc nechvátáte, tak docela dobře projde. Jděte se toho bordelu. A to byl okamžitý záběr skoro. Nádhera. Jděte se toho bordelu. Co vlečeme. Úžasný. Koukejte na něj. Další. No. Taky dá se krásnej dlouhej. A sakra bordel. Musím to trochu čistit. Dívejte se. No, ten je krásnej. To je bombardák. Dívejte se na to. Ups. Tak toto je brutalita, upřímně kamarádi. Ups. Dívejte se na něj. Co na něj říkáte? Na prdlačku trochu je. Je za prvý s broďákama u kolen, jako to mám já. Se to rozblbě podebírá. No, je tam. Podívejte se na to. A ta malinká udička, ono nemáte moc manévrovacího prostoru. Konečně si můžu natáhnout broďáky. Přiznám se, že
vedlejšího proutku jsem si nedopatřením zlomil špičku, dobře mi tak. Jinak tyhle ty malé věci vydrží hrozně moc. Dívejte se. Další kapr na mikroprut. Já říkám, no to není úplně o tom, jaký máte vybavení. O, ten je krásnej. Je to spíš o tom, jak umíte za prvý chytat. Samozřejmě s tímhletím to daleko nehodíte, jo. To je každému asi jasný. Počkej kamera, vydám ti hák. Samozřejmě na tyhle ty pruty, pojďte se jak vyšiluje. Počkej. Tak to musíme hrát na podložku. Pojď. Dívejte se na to. Taková hubená sedmdesátka. Ale za mě úplně úžasný. Dívejte se na to. Jo. Na takovouhle blbost. Doslova takovouhle blbost. Krásná ryba. No, pojďme tohohle fešáka pustit. Dívejte se na něj. Takový hubeňáček, ale krásný a divokej. Vidíte, tak se mu to nelíbí. No kámo, tak to neměl sežrat, no. A je fuč. Tak já to tam jdu znova hodit a třeba tentokrát se podaří připravit oba dva pruty. Tak, jdeme si tam položit tady ten prut. Vidíte, tak máme tři ryby. Je to dneska brutální masakr, tady je ten s tou odpalenou špičkou. Přiznám se, že asi jsem si to spíš zlomil sám. Takže jsem za to blbě vzal. Usadíme na dno. Paráda. Ten bordel dám pryč. Dal jsem tam nakonec asi metra půl silonu, abych žádnou rybu neporanil. Pletenku jsem dal z důvodu toho, abych když tak mohl aspoň uříznout tyhle ty nejhorší kusy trávy, co tady jsou. No, jdeme zpátky. Tak. Vždycky nejnáročnější paradoxně je upevnit zase ten prut. Na jednu stranu by vám ho samozřejmě ryba nestrhla. Jo. Tak, výborně. Si povoluju víc než míň. To se vždycky vyplatí, kde máme ten kord. No, ten kord je fajnový, když chytáte na řece. Jenom když nevíte, co se může stát. Vždycky dobrý to radši mít, než to nemít, jo. Tak to. Tak. OK. Dáme bobinu. Její bobina je spíš jenom takový pomocníček tady. No, tak. Tak. Jdeme to tam hodit znova. Na to krásné místo, odkud tak hezky berou. Víte, že díky tomu, že jsem tam našel tu hloubku, tak ani ty ryby nějak neplaším, nebo to. Víte. Tak nahodíme, necháme usadit. Tak. Teď tu není ani žádný bordel, nic, úplná paráda. Tak. A jdeme čekat, co nám zabere. Další ryba. Vidíte se, jak tam řeže vodu. Ta udička. Ta udička mě baví úplně brutálně, se vám přiznám. Podívejte se na ten vír. Joj. Tak tenhle kapr. To je nejlepší, jak ta udička úplně na maximum. A se přitáhnou brzdu, nemůžeme ho tam pustit. Koukejte na to. Že nám projde. Pojď kapr, pojď. A je, bere nám to i se stromem. Vidíte ho tam někdo? Hlejte, hlejte. Je v tom stromu. Fú, vidíte ho? Ta udička, koukejte na to. Ta je úplně hustá. Ta udička tam funguje spíš jako takovej tlumič, nebo nevím, jak bych to vysvětlil. Koukejte. No, bordelu. Hejte, teďka kapr je tadyhle dole. A koukejte, je to lisáček. Dívejte se na to.
Krásnej. Ups. Můžeme ho podebrat. Šoust eur po dvěráku. Jo, to je krásný lisec. Tak, dáme ho sem. Pojďme tohle krasavce rychle osvobodit. Koukejte, toto je zvláštní kapr. Vypadá to, že někdy se zranil. Teďka vám ukážu. Jen co pokusím vydat háček. Kamarád. Podívejte se, jak se mu to chytlo. Aha, úplně na koutek. Vypadá to, že už se někomu chytil. Z druhé strany má vpich. A to, co mě spíš zajímá, je tady ta zvláštní boule. Podívejte se na to. Díky tomu to možná jenom bude překrásný kapr. Pojďme ho pustit rychle. Věřím, že jednoho dne, když bude mi metr, bude nádherný, hlavně s tou boulí, vypadá to, že se někdy zranil na ocase. No, čau! Ale plave, takže vyzerá to má zdraví. Tak to vidíte sami, přátelé, na takovejhle kraťoučkej prouteček. A dá se to chytit, dá se to i zdolat. Samozřejmě víc záběrů chodí od spodu, protože ryby najíždějí ze spodní části. A většinou, už to tak bývá, tak samozřejmě ryba najde tu expresu hned tady dole. A nahoru už se nedostane málo, kdy to mine prostě. Jakmile to potká, tak to sežere. Víte, že těch záběrů na spodní prut je mnohem, mnohem víc. Fakticky jediný na ten horní přišel ve chvíli, kdy jsme na tady tom prutě spodní měli rybu a další ryba pokračovala nahoru a chytila se hned. V tu chvíli jsme měli vlastně dvě, což je taky velice zajímavý, ale není to jakože vůbec nic překvapivýho. Ty expresy, ty ryby reagují úplně brutálně. Si ještě vezmete, že máme i v plánu vlastně tu super aktiv v 20 mm, kterou aktuálně testuju. Když samozřejmě můžete chytat i na klasickou aktiv Express, ono. To je spíš důležitý tam, kde potřebujete koncentrovat všechnu sílu na ten háček, tam, kde není tolik těch ryb a potřebujete trošku odselektovat ty menší, tak je ta super aktiv je bomba a ta 24, ještě když si oříznete a namočíte do toho dipu, jako to dělám já, jak vám to ukazuju stále, hodíte to tam, prostě naprostá bomba, kamarádi, to vám garantuju, že to opravdu jen tak ničím nepřekonáte a pochybuju, že vůbec někdy toto ještě dokážu překonat. Za mě to je taková vrchol všech těch nástrah, co máme, je ta super aktiv, protože opravdu velké množství záběrů všude, kam přijedete a hodně, hodně lidí to chválí. A vůbec se to nebojte, že jsou to 24, protože ten půlmetrový kapr to dokáže zdolat, když chce. Tak jo, do skeců, jdeme chytat. Schválně, jestli ještě jednou aspoň protočíme. Tak, kromě toho, že jsem to samozřejmě prohodil těma tigrama, tak vždycky jednou takhle po záběru já takhle hodím hrstičku těch peletek. Takhle. Jo. PVA pelet, Attract Bloodworm. Na skvělá nástraha, pokud nejsou tu na místě cejni, že by vám non-stop tahali, tak toto na kapry je totální lákačka. A stačí opravdu jenom trošinku a ty záběry se dostaví tady právě k těm super aktivům. Toto úplně pasuje. A spíš, čím méně toho dáte, tím je to lepší. Můžete buď to PVAčko, nebo to rozhazovat. Na kratší vzdálenost, pod nohy a tak dál, doporučuju to jenom rozcukrovat, jako jsem vám to teďka ukázal. A na delší vzdálenost spíš doporučuju na olovo to klasicky nalepit. To namočíte, prostě ještě můžete přidat tekutej aktivátor Bloodworm, což je naprostá pecka. Pak to tam hodíte a ty ryby do toho prostě velice, velice aktivně chodí a dají se krásně chytat. Je to parádní pochytání. Takže vůbec se toho to nebojte. Fakt, pokud tam nemáte mraky cejnů to na tomto místě, můžete i tímhletím prohodit. Je to další! Sledujte tu cívku! Viděli jste, jak úplně pod tou vodou ten prut rotoval. Je tam? Já nevím, jestli je tam ještě ryba, upřímně.
Dnes je to zamotaný, jde přede mnou. Ale asi tam je, kamarádi moji. Musíme tam dojít. Ten to někde drží. Ups, teď jsem tam teda zahučel. Viděli jste, jak ta cívka úplně vařila pod tou vodou. Počkejte. Tady to někde zamotaný. Na 100%. Počkejte. Nestraš, nestraš. Tak, brně, už mám silon. Nevím, je tam ještě kapr, je tam kapr, je tam. Je tam, zamotal se tady dole. No tady se nedá moc bez broďáku chytat. Ale jak vidíte, tak... Koukej, to se, jo, ten je krásný. Zase taková 65, 70. Helejte, a tady plavec Sein, koukejte, doma si z něj dělá srandu asi. No kamaráde, jsi krásný. Další krásný kapr. No dobře, odvedeme tě sem. Vidíte, ten je dost bojovný. A ten zlomený ještě k tomu. Počkejte. Tak to už předpokládám, že nám to půjde. Tak. Nechce mi tam dělal v tom korytě bordel. Podívejte se, jak bojuje. Vidíte, jak říkám stále, o prutu to není úplně. No, ale jakože záběr nádherný. To se musí nechat. No, podívejte se na to. Pojďme ho pustit asi, jestli se nám to teda povede. No kámo, ty jsi krásný. Zase jeden z těch pěkňoučkých. O, krásný kapr. 60, určitě, možná 65. Počkej kamaráde, bych ti jenom chytil do ruky. No, podívejte se na to. Ups, nechce se nechat. Ještě není unavený. Pojď, vyháčkujem tě. No, podívejte se na tu parádu. Počkej. Tak je naštvaný. No, když vydržíš, já tě otočím. Budeme ti moc vyndat. Nebo budeš muset až do trávy se mnou, kámo. No. Ale půjde mu to. Chytil se krásně. No, podívejte se to na něj. Tak no, ahoj. Naštvaná, taká 65. Ale krásnej. To se musí nechat. Viděli jste ten závěr, jak to bafnul. Nádhera, zajímavý, na horní prut. No, a stále ta stejná taktika. Prostě bojlíz. S olovem do dipu. A jde se to nahodit. Jednoduchý, účinný, brutálně účinný, prostě superactive boilies. To je malej zázrak na udičce. Tak, jdem to tam dát. Já to, že tam mám nachytané nějaký bordel na tom druhém prutu. Dívejte se, co tam toho je. Hned to, tady v tomhletom svinčíku. Se vám to nachytá i na tu pletenku, ale jak vidíte, tak pletenka potom funguje skvěle. Na konci ten silon, nádherně to drží, vyřezává to tady ty trávy, občas kapr zajede po ty stromy, to je jasný, ale tak, hodíme, usadíme, výtečný je to tam a jdeme to dát zase do vidličky. Tady tak divně propadlo. Já už vždy, že to táhá jenom nějaký cejn. Před chvilkou se mi to stalo. Tak. Samozřejmě občas si nějaká drobná ryba do toho praští. S tím moc nemyslíte, proto jsou tam ty bobiny. Hlavně cejní mají takovou tendenci, že vám jenom přizvednou olovo a vznikne takový malý padáček. A jak můžete to vidět právě teď, tak tady se schovávám, abych nebyl vůbec to viditelný. Velice často ty ryby chodí tam vzadu, podle toho potopeného lesa. A proto nechci je vyplašit. Vidíte, když je člověk klidnej, sice to tam musím zaníst, jo, tu
tu montáž, ale stejně ty ryby jakože odtamtud neutečou, nebo nemají jako tendenci zmizet na druhou stranu úplně a jsou docela v klidu. No, podle mě to vůbec to neslyší, že tam chodím. Velice často ten záběr přišel do pár minut, co jsem to tam odnesl. Oni takhle jdou nahoru, tamhle tím proštím se zase vracej a mají takový kolečko. Já už přesně vím, kudy tady chodí. A jak vidíte, tak každý rok se mi tady podaří chytit nějaký pěkný ryby. Ale to jsou sice takový hubenější. Asi nic. Tahají to cejní už bohužel. Padá to, že najeli. A ty cejny úplně jakože nezastavíte, tak tam vidí tu aktiv kouli, tak ji prostě bude terorizovat, dokud se nenapíchne, nebo... Podívejte se na to. Sledujte, jak se ta brzda točí v té vodě. No, a máme tam dalšího. Tak, jsme se na to podívat. Nevím, jestli tam ještě je. Je tam. Ono na těch prutíkách úplně nevíte, jestli tam ještě je, nebo není. Ale jak vidíte, oj, koukejte se na to. Tam asi musí dojít. A mě nesmíte pustit kontakt. Pro jistotu jsem si uložil záznam. Omlouvám se, ale podívejte se. Tady jeden se někde v trávě přede mnou. Ukáže se. Co myslíte? Je pěkný. Ještě jsem ho neviděl. A tenhle kapr dost bije, upřímně. Nepřijde mi, že by byl nějaký malinký. Koukejte, je tady někde pod tím stromem. Jdeme k němu. Jsem ho neviděl. Udějte se, jak tu udíčku úplně ničí. Pořád ho nevidím. Tady je někde dole.